Dobrý večer vám, kteří právě obědváte. Sledujete páteční žluté béčko s tématem jednou si dole, jednou nahoře. Dámy a pánové, přichází pan Láďa. Láďo, dobrý večer. Ježišmarja. A teď to poteče. Já mám špatnou strážlivost krve. Někdy krvácím i celý týden. Už to bude dobré, Láďo. Vítejte v béčku. Pane doktore. No já bych se asi nejdříve zeptal na tu vaši srážlivost krve. Já si myslím, že máte nedostatek železa. Co říkáte, Láďo? Já mám železa spoustu. Já mám sešroubovanou nohu, jak mě stloukli na vojně. Věřili byste tomu? Vy o tom víte prd, to byste to museli zkusit. Zkusil by to někdo z vás? Máme tady někoho? Jestli by šlo to si bouchnout, tak já bych to zkusil. Sledujete páteční žluté béčko s tématem jednou si dole, jednou zase nahoře. Už jsem nahoře, dobrý. Tak to je dobrý. A můžu se jít vyčurat? Běžte se vyčurat. Co vám to, Láďo, přelítlo přes nos? Já jsem úplná nula. Přátelé, ruku na srdce, ale... Já jsem na srdce chabrus. Já mám pro vás námět na reportáž. To už jsem do prdele s tou reportáží. Láďo, pojďme se bavit radši o něčem, co je vám opravdu blízké. Já se nerad bavím o smrti. Ale se říká pes, který štěká, nekouše. Já mám zase psa, který kouše. Sledujete žluté páteční béčko s tématem jednou si dole, jednou si nahoře. Láďo, ještě nám neodcházejte. Sladíte? Ne, já nesmím. My vám to, Láďo, dneska ještě možná pěkně osladíme. Tak to mě bude zlé. Láďo, nepřemýšlel jste někdy o nějakém trvalejším poutu? Možná by to leco vyřešilo. Já se ještě nechci vázat. 38. Já nevím, jestli je na to ten správný čas se uvázat. My jsme dostali pokyn z režie, Láďo, že už se s vámi musíme rozloučit. Ale já se ještě nechci vázat. Já mám dneska já to nechci dál. Poslední, ale už opravdu poslední rozloučení s Jaroslavem Foglarem se koná dnes ve 23 hodiny 55 minut. Lopaty a krumpáče sebou. Tak si ho představ, Maruno, že Frantovi uřízli nohu. No, já jsem úplně hotová. Co budeme dělat? No tak Františku, já už na tu neděli asi nepřijedu. Je to člověče se mnou nějaký špatný, já nevím. Tak si představ, že mě vyhodili z práce. Je fakt. Dobrý večer. Tady Sova. No, to jsem zase já. No tak oni už mu uřízli tu druhou, no. To je ostuda. Ty vole, ty kurvy mi zase vypli telefon, bůzeranti. Zavolala jsem se akorát dobře. Tak ti Láďa byl v tom béčku, víš, jak jsem ti říkala. Ne, tady je blbej signál. No ale holka, oni ho tam úplně věšeli. No s tím zas nebude týden řeč, no. Tak nevím. Uložené zprávy budou vymazány. Do našich kin v těchto dnech přichází nový český film. Silný příběh o lásce a nenávisti a jedné veliké cestě. Návrat idiota. Nový český film ve vašich kinech. Praha. Cukrárna při porodnici v Podolí se horečně připravuje na dítě roku 2000. Pro prvních 10 šťastných maminek jsou připraveny císařské řezy. Jsem tvoje nová sousedka. Nemáš nějakou kolu? Jasně, pojď dál. Nechceš něco jiného? Hele, jestli nemáš kolu... To je v pohodě.
tady je ta kola. To bude Terry, bydlí tu se mnou. Cože? Ahoj, já jsem Terry. Nemáš ještě jednu? A nyní krátce ze sportu. Právě jsme dostali zprávu, že vymrdal gól. Dobrý večer, milí typáci. Vítáme vás při další lekci německého jazyka. Alles Gute! Právě před 60 lety vstoupila noha německého vojáka do této země. A u příležitosti tohoto výročí jsme si chtěli trochu zavzpomínat. Proto jsme si k nám do studia pozvali milého hosta. Je to německý ovčák. Das ist aber kuschelweich. Ano, je mazlivě měkoučký a hlavně čistý. A co vy? Máte čisté šaty? Čisté nehty, čisté a bílé zuby. Čisté svědomí? Čistou duši. Čistou a bílou pleť? Jste také čistí a bílí. Napřed se ale prosvištíme nějaká slovíčka. Budeš tady ještě, až se vrátím? Hopla. 40. 40. 40. 40. 1940. 1940. 1940. 1940. Der Mathematikprofessor. Profesor matematiky. Der Mathematikprofessor. Profesor matematiky. C je správné. C ist richtig. C je správné. C ist richtig. Sauber. Čistý. Sauber. Čistý. Sauber machen. Vyčistit. Sauber machen. Vyčistit. Die Blutflecken. Skvrny od krve. Die Blutflecken. Skvrny od krve. Die saubere Rasse. Čistá rasa. Die saubere Rasse. Čistá rasa. Die saubere Rasse. Čistá rasa. Die saubere Rasse. Čistá Die rasa. saubere Rasse. Die saubere Rasse. A promiňte, a nyní si řekneme celé věty. Můj manžel pracuje v koncentračním táboře, proto musí být jeho uniforma vždy perfektně čistá. Nur wirklich schwarz ist scheinen sauber. Jen opravdu černá je zářivě čistá. Za A je profesorem matematiky, za B pracuje v koncentračním táboře, za C je profesorem matematiky v koncentračním táboře. C je správně. Šmucík veše, vy si troufáte celému národu ukázat vaše špinavé prádlo? Ale my pereme na 40. My pereme na 1940. Skvrny od krve, na to můj běžný prášek nestačí. Die Blutflecken, 4 z 5 bachařů vědí, že se pořezal při holení. Můj manžel se vrací domů propocený a někdy i se skvrnami od jídla. A to si zapiš, skvrn a špíny se zbavíš. Halt! Etiketten sagen stop. Jenom koncentrákovaná síla enzymů si tady poradí. Po každém jídle útočí kyseliny na sklovinu. No ale bakterie nemají šanci. Chceme bezpečný domov bez nebezpečných bakterií. Tož dobře to čistí. I vaše duše je čistá. A proč není čistá vaše rasa? Na to můj levný prostředek nestačí. Koncentrační tábor je jako show business. Když dobře vypadáte, lidé se k vám rádi vracejí. Inteligentní systém bělících složek. Bublinky aktivního kyslíku. Bílá síla pronikne hluboko do tkáně. A špínu na věky odstraní. Nový Napalmex, to je prostě bílá bomba. Ale tam nahoře to je víc než pouhá měkost, to je opravdové měkoučko. Skvrny nepustili, protože je špína zažraná. Takže pustíme na to Tix. Tixi k noze. Trhej. Vaše duše bude svěží jako jaro na horách. A rasa bílá, bílá jako sníh. Nyní i z vůni citronu a eukalyptu. A to mají mazlíčkové rádi. Tixi vykupovali na Palmex. U většího balení umělohmotný SSáček zdarma. A za půl hodiny přivedu šéfa na večeři. Děkujeme za pozornost, milí tyfáci. Najdete nás všude, kde je měkoučko. A příští lekce se bude nazývat Arbeit macht bleifrei. Naschledanou při lekcích německého jazyka. Alles Gute! A nyní krátce ze zahraničí. Stisky rúk a blahoželanie príjemných sviatkov patria nielen k rodinným návštevám, ale aj k tradičným štefánskym stretnutiam poľovníkov. V poľovníckom združení Háj Mičina, nedaleko Banskej Bystrice, už splnili plánovaný odstrel. Preto sa vybrali dnes do revíru s iným zámerom. So snehovou prikrývkou stráca lesná zver svoju prirodzenú šancu vyhrabať si poživeň spod snehu. A tak musia pomôcť ľudia. Seno z batohov je určené pre jeleniu a srnčiu zver a šúlky kukurice pre diviaky.
Jelene a srnky sa schovali aj polovníkom, no jeden z diviakov predsa len neunikol našej kamere. Vyzeral trochu placho, no možno to bolo práve preto, že nám chcel dokázať, že jedným z tých, ktorí